tady chceš, trhane? Mluv nebo táhni. Slyšel jsem, že by se ti na kovárně hodil pomocník. To je pravda. Mí poslední dva pakolci, no, dármo mluvit. A s tou svatbou mám teď taky hromadu práce. Jak ti vlastně říkají? Jindra. Já jsem Radovan. Měl bys vědět, Jindro, že práce na kovárně není pro každýho. Už si to někdy dělal? Jo. U Víhně jsem v podstatě vyrost. Můj táta byl mečíř a ne ledajakej. Koval meče dokonce i pro panstvo. Pro panstvo, jo? No, někdo s takovejma zkušenostma by se mi tu určitě hodil. Pražský mistr Jan kněží se topí ve zlatě a svou falešnou cestou a odpustím odsuzují všechno přes... Tak začneš už? Máme teď vychladlou, tak si to zkus jen tak na nečisto. Některé delší věci, třeba meče, se do Víhně nevejdou celý. Musíš je nahřívat po částech, tak si s tím zkus chvíli šmrdlat. Výborně, hoří to pěkně. Teď to zkusíme na ostro. Nad tebou je páka, tak za ní zaber. Tou ovládáš hněv. Teplota se pozná podle barvy, ale ve Vídni to moc vidět není, takže je dobrý to občas vyndat a okouknout. Zkus si to. No vidíš, přesně ta slámově žlutá. Máš přirozený talent. Vyzkoušel jsi to na malým kousku, ale vždycky je nejlepší nahřát celý dílo. Už to máš nahřátý celý, tak pojď ke kovadlině. Kovadlině trochu zahejbat mečem, ať to máš v ruce. Divo a zkus si párkrát cvičně praštit. Vidíš ty jiskry? Podle nich poznáš dobrý úder. Čím víc jisker, tím líp. Jinak mlátit se dá různou silou. Silnější rána toho víc zmůže, ale člověk se rychle vyčerpá. Zkus dát pár ran, nejsilnějc jak umíš. Ať vidím, jak na tom jsi. Čí to bude, tím víc to bude mít tvar, který chceš. Za chvíli ti to stejně vychladne. Teď už ti to vychladlo. Většinou to nejde na jeden ráz. Tak jako tak se musíš sem tam vrátit k Víhni. Někdy takhle chodíš celý den, ale holt takový je naše řemeslo. Tak šup k Víhni a znova to celý nahřej. Jako předtím. Už to máš nahřátý celý, tak pojď ke kovadlině. Dobrou ránu poznáš nejen podle jisker, ale taky, jak to zní. To je ten správný zvuk. Tak... Dobře, tak se na to podívejme. Teda pěkná fušeřina. Co si budem nalhávat? Už je to nějaká doba, co jsem naposled stál u Víhně. To vidím. Ale aspoň se snažíš. Lepší než ti dva pitomci před tebou. Přece jen bych to s tebou mohl zkusit. Ale stejně, pamatuj si. Celý je to o tom, aby každá rána za to stála.
Jak poznám dobrou ránu? Podle toho, kolik jisker vylítne. A taky po zvuku. Ono to hned jináč cinká, když to děláš správně. Jak mám výrobek správně nahřát? Dokud nebude mít slámově žlutou barvu. A nejlíp ho rozžhav celý rovnoměrně. Aby skoval všude stejně. Hlavně nekovej do studenýho. Tím to jen zkazíš. Ale přepálit to taky nesmíš. Jakmile ti z toho ve výhni začnou sršet jiskry, tak to vyndej.